Čau. Tě vítám u nového dne soukromníka. Nevím, jaký díl, to je úplně jedno. Voráme tady po ovsu. Tentokrát už voráme, jo. Hnojili nám. Já jsem u toho nebyl, když hnojili. Jsou tam všechny, jo. Voráme zase na redukcí a ačkoliv se mě budete zase smát, tak jsme tam včera zkoušeli na velký kvality a zase to lezlo nahoru. Protože ten pluh není dělaný na velkou rychlost. Je to starý pluh, je to už docela historický kousek, to jsem se dozvěděl jak od firmy, od jednoho kluka, určitě zdravím, ale nevím tvoje jméno. Je to historický kus, za 25 to chodilo třeba káčkem líp. Takže zase ta malá tří. No a dáváme ho do země, co to jde. Je to nahnojený hodně. Taky to je hodně mokrý. A to je taky díky tomu, že tady teče struha. A drenážima to se sem dostává. A je to mokrý. A tady ta louka, to je bývalý rybník. No. No, hele. Když jste jet ranní start, to bylo asi minus 3, když jsem startoval, tak bylo asi minus 1. Takže docela dost na naše nížinské teploty. No, konečně můžu dělat další den soukromníka, protože moje sestra má lepší internet jak já a má dobrý upload, tak to budu nahrávat u ní a můžu dělat další videa. Protože já mám upload 26 megabitů za sekundu. Myslím, nebo jak se to počítá, nevím. To je prostě, nahráváš 10 minut, což má za gigabyte, nahráváš to 8 hodin, že jo. To tady to udělám třeba i 15 minut. Točíme to 15 set, ono to stačí na tu malou tři. Vodá to docela pěkně, děláme svor. No, máme distanční výuku a já vodám, není čas. Nevím, jestli je na čeština nebo není. Tak jsem hold čurák, jo. Tě pozdravím CZ Farmy, ten taky šel dneska vorat Metrixim a Zár. A tak ty šulinky tady ty, no. Tady boj LPB Zetorát Agrofarma Ovocný, tak tím vás zdravím a stačí vám to. Jalago! A ven se natáčí. A Roman čihá. A na ostatní už nevím. Ven se taky šel asi vodat. Je to naše poslední políčko, co vodáme. Pak ještě dneska je úterý. 1. prosince a tyhle týden v pátek jdeme vodat terou, jednu záhumenku, tak bych taky mohl něco natočit, ale to nebude asi komentovaný. Jako děkuju za odběry, teďka mě docela skáčou,
To jsem jenom rád. To hrdne hrozný hradby. Takhle si vždycky přišlápnu na tu spojku. Ona to z toho jakkoliv vyskočí a krásně se to odvalí. Už nám skončila distanční výuka praxí, tak chodíme do školy aspoň na praxe. Když už nic jiného. Takže aspoň to, no. Tam švihnem. Máme u závěrku a jedem. Vidíte, je to nahrojený fest. Ještě od toho ten oves. A jako ono... Hej, já si budu příští rok brambory na celým, no. Je. Takže tam, kde jeho to rozmetadlo a ten traktor, tak kluk leze nahoru, no. Takže tak, no. Já ta voda včera to první pole. A to se ještě musí dodělat couratě a dohodat frézou. No prdele, vole, tady tam. To je to menší, jak tam má ta cibule a tak. To je, jak je to se mnou hází, vole. Ne, a nic si neudělám. Vůbec nic. Nepřemůžu to. Ani já nevím za co. No víte, jak se to říká. Radnou brázdu umím dělat každej, ale šišatou. A kličkující, to jen tak někdo neumí. Hrabeme a vytahujeme. Tak to srovnáme. Si to srovnáme. Ať to není takový, jaký to je. Že to je taková prasečina, no. Proto prostě to sebnou cukne a nic tím nezmůžeš. Když mě napište do komentářů, co děláte vy. Já nemám ani žádný vaše otázky. Vy mě nic nenapíšete, když něco dám. Se snažte. A mě to tolik nebaví. To vyrovnáme. Můžu taky doporučit třeba Agro TV. Nazdár, chlapče. Ten taky vodal. Ale to se mnou jinak cuklo. Ale teď měl 77 s předkem. To já nemám předek, no. No a jak? Na jednu stranu, že jo. Já to nepotřebuji, já ho dám oproti němu kousek. Závěrku a jedeš. Protože mám nový telefon, tak se nemůžu spárovat s kamerou. Já nevím, kolik tam je minut, ale kliká to. Tady je Vojtěžka, ale ta přijde asi za hora, ona se utopila ve vodě. Jakoby po vodě, tady všude stála voda, ona se utopila. Voráš nebo co? Voráš. Vy to bere docela jako dobře do hloubky, jo?
příštího roku městská část, sorry, to víš, puberta. Bych chtěl natáčet třeba jako rok z Vary, ne? A ukazovat tam Vary příslušenství, co se s ním dělá, jak se to používá. Protože mně přijde, že od Vary videí toho tolik není. Víš, jako, aby se spodíval jako Češe třeba vertikutátor, nebo jak se vorá. Oni to zase tolik neukážou, obraceč pořádně neukážou. Když mám starší, ale je to furt stejný, že jo. Jako samozřejmě nějaký věci nemám, že nějaký věci mě jsou zbytečný. Kurva, ty to hrabe jako svině. Jo, kurva. Ty ale klopí jako svině. Já jsem to vyndal za jízdy, vole. Jo, teďka klopil pěkně. Kdyby se naskytla nějaká pěkná 25 Zetor, abych do ní klidně šel. Aspoň trochu pojízdná, aby byla. Co? Vždycky se to nějak spraví. Ale tak 70, to je zlatý stroj, je to držák, spolehlivý to je, nemůžu si stěžovat. Mám tady teplo, a to si ani netopím. Tady se to nechce nějak vůbec líbit, tady ta volba. Tady ten pluk se úplně ideálně nedá nastavit za traktor, za 70. Není to takový, aby si řekl, kurva ten jde. No, je to kapku horší, no. Ale hele, na těch 20 arů, kolik podám, to úplně stačí. No a teď zase tady zlomím, ne? Dobrý. Teď si přes zimu potřebujeme dát dokupy Zetora, tady to. Tak trochu je v cajku. Možná budou nový stroje příští rok. Tady skáče. Tak. Jdem do brázdy. To je to sranda tady na jaře připravit. Páč, to jsou lejvance jako prase. Ale to se nějak podá. Ona to snad zima přeběhne. Hra, tak to jsou livance, tak to úplně dokonale neklopí, no. Protože to jsou jenom 25-kový radlice. Kdyby to byla 30, tak by to klopilo líp. Já to dojedu, se na chvilku odloučím a při souratích se ozvu. Asi nic zajímavého u dalšího nebude, no. To je lejvanec, ty vole. Sevíně. Nazdar.
debil jeden, vole. Ale určitě ještě videa budou z Brambora tak. No. Ale nějakou já nevím, kde je nahraju. Tak jo, tak zatím, čau. Z Voránu. Tak to je akorát si to doladím, abych to měl pěkný. Takže tímto ten den u soukromníka ukončuju. Mějte se pěkně, čau.